Ahoj, my jsme hráči týmu FC Hradec Králové a jsme ve stříbrní skupině. Nejlepší zápas se nám líbil proti Varnsdorfu a byl nejlepší. Nejlepší gól, který jsem asi viděl, byl proti Českým Budějovicím, když jsem dával přímák a Štěpa Burda tam dorazil patičkou. Fanoušci nám tady fanděj a je to tady dobrý. Černá, bílá, to jsou barvy naše, porazíme soupeře a vítězství je naše. Hej, hej, vítězství je hej, cigi caga, hej, hej, hej.